takový pozvání se vůbec neodmítá. A když už se takový dostane, tak je to povinnost. A já tak představu asi určitě na to, co dělám, co je moje práce a určitě myslím, že zabrousí i do mých rokových začátků. Já se neodvažuji ho na cokoliv zeptat, ale možná jenom, jestli má nějakou oblíbenou svoji operu. Já se těším, ale asi jako nevím úplně přesně, co mě čeká, takže jsem trošku nervózní, ale moc se těším.